Přeji krásný den vám všem, kteří sledujete náš pořád, a samozřejmě krásný den i přeju našemu, teď musím říct, vzácnému hostu. Marcel Lička, trenér Dynama Moskva v současné době, ale prošel si toho docela dost. Mi spadla brada, když jsem se, Marceli, dozvěděl, kolik znáte světových jazyků. To je prostě obdivuhodný, ale k tomu se všemu dostaneme. Takže já vám samozřejmě strašně moc děkuju za to, že jste si udělal čas. A ať to nezdržuju nějakýma úvodama, budeme rychle k vám. Jenom vždycky v tom začátku vás poprosím a každýho hosta o nějaký takovýto stručný CVčko. A protože jste i hrával a hrával jste na dost vysoký úrovni, tak to vemte pěkně od mládežnické kategorii. U vás nemusíme povídat o tom, kdo vás přivedl fotbalu, protože Wernera Ličku, dneska ještě šéfa vlastně Unie českých fotbalových trenérů, všichni příznivci fotbalu znají. Předávám vám slovo a děkuji ještě jednou, že jste přijal naše pozvání. Děkuji za pozvání. Rychlý CVčko. No tak asi vlastně jsem starší syn Marcel. Vlastně mám ještě bráchu Mária, který je asi, když to tak vezmeme, necelých 5 let, 4,5 roku mladší. Naše ty životy jsou spojené se sportem a hlavně s fotbalem. Vlastně od malinkého věku jsme, nebo já teda aspoň ještě v době 85 nebo 4, 5, 6 jsem vlastně začínal chodit v té fotbalové školy na Matrosovce v Ostravě, Baník Ostrava. A tím vlastně bylo všechno, když to řeknu takhle, jasně dané. Já jako od malinka jsem vyrůstal v prostředí. Moje maminka je bývala baletka Národního ostravského divadla a taťka vlastně fotbalista, takže já jsem svůj čas strávil mezi divadlem a fotbalem. Takže spoustu času, hodin jsem strávil i na baletním sále, jakoby, když maminka nebo taťka byl pryč, že jo, jeli třeba s mužstvem někam na zápas nebo na soustředění. Takže jsem třeba zase, když mamka měla práci nebo musela být divadle, tak jsem zase běhal mezi kulisákama a honil jsem vlastně tam míč. Takže i někteří by, jako kdysi herci, vlastně hráli se mnou fotbal v divadle, na tanečním sále a tak dále. Nevždycky byl ten pan režisér z toho nadšený, protože jsem jim tam vyrušoval pracovní morálku, ale takže v tom svém životě bych řekl, že sport a kultura jakoby mě hodně ovlivnila. A můžu se přiznat, že víceméně kdekoliv v zahraničí jsem byl a působil, tak jedna z věcí, která je, tak je, že většinou si třeba zajdu i do divadla, že se třeba jdu podívat, jak ve Francii jsem byl v divadle, tak v Polsku jsem byl v divadle, v Bělorusku dokonce jsem vzal celé mužstvo v Minsku, v Dynamo Brest, vlastně jak jsme byli a měli jsme tam byli jsme tam asi na 2 nebo na 3 dny, tak jsem vzal kluky, celé mužstvo do divadla, takže jsme byli jako mužstvo v divadle. No a teďka, když jsem v Moskvě, tak jsem samozřejmě si nemohl uniknout a zajít si do divadla, jako do Balšoj teatr v Moskvě, na operu, dokonce jsem byl na La Traviata. Takže vidíte, že ta kultura jakoby v našem jakoby osobním životě hraje jako dostatečně velkou roli. Jak se tam zmínil i jazyky, no tak jazyky, asi máme k tomu nějaké takové předpoklady, možná i dár. I tím, že člověk působil různě po Evropě nebo po světě, tak první z jazyků, který jsme se naučili, tam chodili do školy a Mário do školky, tak to byla francouzština. No a ve Francii vlastně jsem se učil ve škole anglicky automaticky, že jo, jako v mladém věku. A později jsem hrál v Polsku, takže i polštinu jsem se naučil. A francouzština, španělština, to jsou blízké jazyky a během mého působení ve Španělsku tu španělštinu musím říct, že tam mi se ta šla jakoby úplně tak zlehka sama, protože je to latinský jazyk, francouzština, italština, španělština, jsou ty jazyky přece blízké, takže to jsem se naučil dostatečně rychle a můžu říct, že vlastně francouzština, španělština a angličtina já používám ve svém běžném životě každý den, protože
většinou v těch mužstev, hlavně v zahraničí, to jsou mužstva, které jsou složené z hráčů z Jižní Ameriky, z Evropy, samozřejmě i z místních, že jo. Takže, anebo z Afričanů, například v Dynamu Moskva mám reprezentanta Kamerunu, Mumien Gameleu, takže s ním mluvím francouzsky. Kapitán vlastně Izraele, národního týmu Izraele Elidasa, takže se s ním se mluví anglicky. Mám tam vlastně 6 hráčů z Jižní Ameriky, Paraguay, Uruguay, Kolumbie, Mexiko. Zhodou okolností všichni reprezentanti svých zemí, takže 21. teďka června, jak u nás je mistrovství Evropy, tak jim začíná Copa America. Takže s nima zase mluvím španělsky. No a s místními rusky, no, to jakoby ta polština, zase ten polský jazyk mi hodně pomohl, abych se naučil, nebo zpočátku ten ruský jazyk, tak ten polský jazyk mi k tomu jakoby takhle dopomohl. Takže ovládáme si jakoby v té kabině, sice máme tam překladatele, 2 překladatele, ale když já mluvím jakoby s těmi hráči, tak vlastně já se domluvím s každým, jo. Takže jako tam a na jeho rodném jazyce, což je důležité, protože ať chcete nebo ne, tak ten překladatel, on vám to přeloží, ale takový ten, ty fotbalové různé výrazy specifické, které třeba se používají v kabině a tak dále, tak přece oni, i když ti kluci se to samozřejmě potom časem taky naučí a jim to řeknete, tak když jako trenér vlastně mluvíte s tím hráčem napřímo v tom jeho rodném jazyce, tak má to prostě takovou jinou váhu, jinou a jiné emoce, než když to ten překladatel řekne, jakoby tak mu to přeloží a hotovo, že ne, jako nejsou v tom ty takové ty emoce, takže tak. Opomněl jste mi říct, nebo respektive našim divákům, vaši fotbalovou kariéru, to znamená, kum jste prošel a potom samozřejmě navázejte i na tu trenérskou, kdy jste začínal, kde jste začínal a tak dále. Tak ta fotbalová vlastně, to jsem začínal kdysi, když taťka přestoupil do Grenoblu, tak takhle, začalo to samozřejmě na Baníku, když jsem v té třetí třídě přešel na tu matrosovku, na matrosovou školu, to se kdysi jmenoval Mariánských horách v Ostravě, ale tam jsem byl vlastně necelý rok a tam taťka potom přestoupil vlastně do Grenoblu, takže tam jsem pokračoval teda v tom fotbale a tam jsem začínal taky dělat ty své první kroky, takže to moje mládí až do těch skoro 16 let jsem strávil ve Francii a v Belgii a poté jsme se vrátili, taťka se vrátil v 92. zpátky do Baníku už jako asistent trenéra a tam jsem pokračoval vlastně v té mládežnické kariéře v Baníku Ostrava až do toho prvního mužstva, kdy jsem potom vlastně přestoupil a 2 roky jsem hrál, působil ve Slávii. Na rok jsem si odskočil ještě na hostování do Viktorky Žižkov a rok jsem odehrál pod panem Marečkem ve Zlíně. A vlastně to byla vlastně taková ta česká fotbalová kariéra a někdy v těch 26 letech jsem šel do Polska, do Górniku Zabrze, kde jsem působil 2 roky a potom jsem už odešel do Španělska a pak ještě ve Francii. A vlastně ještě jsem se vrátil a ještě jsem půl roku odehrál vlastně ligu na Kladně, kdy nakonec jsme potom po té sezóně bohužel jakoby sestoupili. A to bych tak jakoby ukončil jako svoji profesionální jakoby pout, protože musím upřímně přiznat, že když jsem se vrátil z Francie a šel jsem na to Kladno, tak ty podmínky pro fotbal, pro růst a těch mladých hráčů, kteří vlastně v té kabině byli, růst, rozvoj a podmínky na profesionální úrovni, tak to jsem jakoby koukal jako blázen, to byla katastrofa, to jsem si řekl, že jak vlastně může takový klub nebo vůbec fungovat něco v první lize, protože srovnání s Francií nebo se Španělskem nebo jakoby i s tím, co bylo předtím, co jsem poznal já na Baníku, na Slávii, tak to byl prostě spíš amatérský klub, který se asi nějakým způsobem dostal do první ligy, ale ty podmínky, ty byly jakoby opravdu úžasné. Tak to jakoby v tom špatném slova. A potom, jak jsem to jakoby tak po tom půl roku, tak jsem si řekl,
Jako samozřejmě ta kariéra jednou končí a prodlužovat něco na sílu jsem nechtěl. A za toho půl roku jsem si řekl, že jako to nemá ani smysl, protože to nemá budoucnost jakoby takhle pokračovat dál jakoby v nakladně, protože sam, jakoby chtěli, abych zůstal dál, ale já jsem v tom jakoby smysl neviděl. No a dal jsem si asi od fotbalu, dejme tomu nějakých půl roku, tři čtvrtě roku pauzu, jako nic jsem vůbec nedělal. No a vlastně jsem měl malýho syna Sebi a ten začal hrát fotbal vlastně v Kunicích, kousíček tady za Prahou, na vesnici, tak jsem tam s ním chodil a jak to bývá na těch vesnicích, máte 20, 22 nebo 25 malých kluků a je tam jeden tatínek nebo jeden trenér, tak jsem se tam s ním postavil a vlastně jsme nějakým způsobem pomáhali těm klukům, aby měli dvakrát do týdne ten trénink, jezdili na takový ty turnaje nebo zápasy turnajové, jak vždycky měli. Takže tím jakoby nějakým způsobem jsem začal dělat v uvozovkách trénovat a během té doby jsem si i udělal licenci A a můžu říct, že někdy v roku, jak jsem ještě v těch Kulicích potom začal trénovat, když to vezmu takhle, tak jakoby dospělé lidi, to mě ještě za mnou potom přišli, tak jsem trénoval v Kunicích okresní přebor. Takže já jsem vlastně jako trenér začal jak Pepa Hnátek na okresní přeboru. Takže Kunice B, jakoby, vlastně Kunice A, tenkrát ještě hráli třetí ligu. A já jsem vlastně vzal, trénoval s klukama, s kamarádama, jakoby to Bčko. A postoupili jsme vlastně z okresního přeboru do první B třídy. A potom po nějaké době vlastně přišel za mnou, nebo byl jsem vlastně v Dynamo Tbilisi s Michalem Bílkem na 3 měsíce jakoby asistent, ale tam to angažmá vlastně trvalo krátce, takže tam jsme byli 3 měsíce, takže první profesionální kontakt trenérský byl vlastně s Míšou Bílkem, když jsme byli v Dynamo Tbilisi, to byl rok 2013, jestli se nepletu. A potom jsem teda prošel, když jsem se vrátil, tak jsem byl necelý rok nebo rok v Blšanech. A potom jsem vlastně odešel s taťkou pracovat do Polska. A poté vlastně přišla už ta štace s Radkem Látelem a Bělorusko Dynamo Brest. No a pak už se to nějak rozjelo víceméně. Asi je to nějakým způsobem i osud, že prostě se to nějakým způsobem rozjelo. Já jsem tam ještě zůstal, že se dotrénuje ta sezóna, půl sezóna. A zůstal jsem tam ještě o rok díl. Vyhráli jsme titul, super pohár. No a když vlastně jsme vyhráli ten titul, tak mi končila smlouva. A já jsem vlastně se domluvil i s tím prezidentem, protože ta komunikace nebyla asi úplně ideální, takže nějaké prodloužení smlouvy jakoby nebudeme řešit. A já jsem se vrátil zpátky do Česka a někdy v březnu jsem měl nabídku jít do toho Orenburgu. To ještě Orenburg hrál první ligu, vlastně hrál o záchranu, ale přišel ten covid, tak se to vlastně všechno pozastavilo a tak dále. A v červnu vlastně ruská liga dohrávala soutěž a já jsem vlastně do Orenburgu přišel, když oni tu soutěž dohráli, ale bohužel vypadli do druhé ligy. A já jsem tam přišel na počátku vlastně srpna, kdy začala liga. A začal jsem vlastně s Orenburgem jakoby pracovat na tom, aby jsme se vrátili do ligy, což se nám povedlo hned první rok. Ale bohužel v Rusku je takový zákon, nebo mají jakoby nastavený pravidla tak, že stadion, aby mohl být, nebo aby mužstvo mohlo hrát v první lize, tak musí mít 10 000 jakoby míst. A u nás je stadion, nebo v Orenburgu byl takový stadion, jako hezký, menší, anglický, já nevím, řeknu způsob Slovácka nebo něco takového, na 7 500. Takže bohužel
za těchto příčin nás nepustili zpátky do ligy. A další rok vlastně tak ten stadion zvětšili do těch 10 000 a nám se zase povedlo zopakovat vlastně ten úspěch z předminulého roku s tím, že jsme postoupili zpátky. Takže dva roky, dva postupy a když jsme se vrátili mezi tu elitu, tak naše sezóna bych řekl, že skončila velice úspěšně, protože jsme skončili na nějakém 7. místě. Přeskočili jsme i zrovna mužstvo, jako je například Dynamo Moskva, kde jsem dneska, že jo? A byli jsme, jakoby, patřili jsme k takovým těm mužstvům, které dávali hodně gólů, hrálo se dostatečně ofenzivně a byli jsme vlastně za to, jakoby, chváleni za to naše, za ten náš projev herní, protože většinou ti nováčci to hrajou jakoby spíš odzadu, že jo? A bijou se o ten sestup nebo o to, aby zůstali v té lize a my jsme vlastně proháněli ty mužstva jakoby i ty, co hráli o titul. Zenit například doma 2-2 jsme hráli, porazili jsme Spartak Moskva doma 2-0, CSKA 2-2, jo? Dynamo Moskva dostalo u nás 3-0, Rostov dostal tak 4-1 do u nás. Takže dokonce Krasnodar dostal 5-1 u nás, jo, s kterým jsem hrál letos do konce sezóny vlastně o titul. Takže ta sezóna třetí s tím Orenburgem v první lize vlastně byla pro nás velmi úspěšná a potom přišlo i ta nabídka vlastně i trénovat do Dynama. No a vlastně poslední rok teďka jsem byl v Dynamu a myslím si, že Dynamo prožilo skvělou sezónu, protože čekají na titul asi 48 let, jestli se nepletu, a za těch 48 let se jim nepodařilo vlastně hrát až do konce ligy o titul. A my jsme vlastně byli opravdu kousíček, bohužel ten poslední zápas jsme prohráli 1-0, byť třeba jsme měli šance, dali jsme dvě tyčky, vykopávali nám z lajny, ale a stačila nám remíza, bohužel, k titulu. A já jenom doplním, že jste byli před posledním kole první a teď jste to řekl, že vám stačila remíza a vy jste dávali tyčky, vykopat, jak to říkáte, že jo? Takže už to přebolelo, Marcelia, nebo? Jako přebolelo, jako člověk zase, přece už v tom sportu jsme nějaký pátek a mrzí to, samozřejmě v ten daný moment to mrzí a člověk, když si vzpomene, tak furt by chtěl, aby jako ten, někde ten balon tam zapadl, ale na druhou stranu v 25. kole, jestli se nepletu, když k nám měl Zenit hrát, tak Zenit měl 50 bodů, my jsme měli 41 bodů a Krasnodar 46. Takže od nějakého za 4 kola ti kluci, ti hráči dokázali prostě otočit úplně jakoby ten průběh té ligy a jak jste říkal přesně tak, my jsme v 29. kole se dostali na první místo a vlastně nás musel honit Zenit a Krasnodar a v tom zápase posledním tam to bylo víceméně asi jasně rozdaný, že přece ten Zenit je silný, hrál doma s Rostovem, tak ten svůj domácí zápas zvládl 2-1. No a my s Krasnodarem tam, my jsme bojovali. Když uspějeme, tak zvítězíme, jakoby vyhráme ligu, ale když neuspějeme, tak bohužel skončíme až třetí. Takže, ale na druhou stranu, před sezónou, jakoby úkol byl být v první pětce, tím, že potom samozřejmě člověk vidí možnosti, že má na to, aby mohl být jakoby i v té první trojce, tak člověk se snažil být v té první trojce, nakonec se nám to splnilo, ale mohli jsme být ještě úspěšnější. Ale já říkám, to už je sport, někdy v tom, však to sami znáte, že v tom sportu někdy hrajou prostě milimetry, ale člověk je za to velice rád, že vůbec to, co poslední třeba měsíc a půl, taková horečka fotbalová, přece aktuálně v té Moskvě máte Spartak Moskva, že jo, to prostě takovej, bych řekl, klub,
který má nejvíc fanoušků, nejvíc jakoby, takové to fanouškovské zázemí, CSKA, Dynamo, ale přece jako to Dynamo teďka ti fanoušci tím, že už dlouho nic nevyhráli, tak je to takové, jakoby, bych řekl, klidnější. No a poslední měsíc a půl bych řekl, že to fanouškovské prostředí toho Dynama jak kdyby se probudilo a i na tom posledním zápase, no předposlední zápas doma vlastně u nás vyprodáno taky 25 tisíc asi, jeli jsme do Krasnodaru, tak tam za náma přijelo 3-4 tisíce fanoušků, takže jakoby zase v tomto směru si myslím, že ti hráči to mužstvo jakoby udělalo dost práce, aby i ty fanoušky jakoby přilákalo zpátky, jak bych řekl, a probudilo v nich jako takové ty emoce, vítězné emoce a tak dále, takže velký plus. No a v každém případě trénovat asi budete příští rok, protože je to i úspěšný, to znamená, jaký si kladete cíle a pojďme ještě říct, jak vypadá třeba zájem o fotbal v Rusku, divácky, zázemí, návštěvnosti, kolik tam chodí lidí na fotbal. Bohužel Rusko je pro Českou republiku v současné době, to víte, zapomnění, takže prakticky nevíme, nemáme konfrontaci s ruským hokejem, s ruským fotbalem. Prostě je to odtržený, takže řekněte k tomu něco, jakoby, kolik chodí tam lidí, jak to vůbec vypadá? Ano, vlastně příští rok zůstávám v Dynamu, mě se automaticky prodloužila smlouva. Vlastně dokonce jsem byl i v té konfrontaci jiných trenérů, protože v Rusku trénuje například bývalý trenér španělské reprezentance Robert Moreno, David Del Gracia, Španěl, máte tam dva španělské trenéry, teďka Stankovič, jestli se nepletu, podepsal, Dejan Stankovič podepsal smlouvu se Spartakem, Nikolič, Mirko Nikolič, bývalý trenér Partizanu Bělehrad, se vrátil zase jakoby do Ruska, který podepsal smlouvu z CSKA. A já jsem vlastně za tuto minulou sezonu byl vlastně vyhlášen nejlepším trenérem jakoby první lize, jakoby, nebo nejlepší trenér sezóny, takže to si třeba taky hodně vážím, protože v Rusku, aby vyhlásili trenéra sezóny cizince, myslím si, že to už asi odpovídá i to, že jsem asi nějakou práci jakoby dobrou odvedl, takže to je jako malinká náplast za to, že jsme nevyhráli titul, i když fotbal je kolektivní sport, já tu svoji cenu bych hned jakoby upřímně vyměnil za ten bod Krasnodaru, aby jsme slavili titul, ale to tak v životě je. O fotbal je jakoby zájem v Rusku stále, oni bohužel, těžko říct, tak jak je to v Turecku, zavedli fanouškovské karty. Takže když člověk si chce koupit lístek na fotbal, musí být zaregistrovaný, musí mít jakoby fanouškovskou kartu a potom vlastně může jít na fotbal, ale když vám řeknu, že i například mužstva jako je Fakel Voroněž, který třeba hrál spíš střed anebo spodek tabulky, v průměru chodí 20 tisíc lidí, přijede ten třeba na nás, když jsme hráli z San Petersburgu se Zenitem, tak bylo asi na ligu kolem 40 tisíc, na pohár 50 tisíc. U nás na zápasy, když hrajete Spartak, derby různý, tak 20-25 tisíc máte, jakoby ty stadiony jsou jakoby plný nebo plnější z 80%. A je zajímavé, že například, když hrajete pohár ruský, tak tam to kartu fanoušovskou nemusíte mít, takže tam si tu kartu může koupit i normální člověk jakoby z ulice, který chce a jít se podívat na fotbal. Tak například, jak jsem říkal, na Zenitu, když jsme tam hráli pohár, tak bylo přes 50 tisíc. A v těchto zápasech jsou ty kapacity stadionu skoro vyprodány. Tím, že, takže tam je vidět, že prostě ta fanouškovská karta se moc nelíbí těm fanouškům, že jo? Protože by si třeba ten lístek radši normálně koupili, jak to bývalo kdysi, a šli na fotbal, nebo nešli. Ale co se týká fotbalu, tak tam je jakoby ten zájem o to stále jakoby na vysoké úrovni a hlavně byť se třeba
změnila politika přestupu, přestupová politika v tom směru, že do Ruska chodí míň hráčů z Evropy, byť ten zájem i u těch hráčů jakoby je, a nejenom, jakoby, když to řeknu, z bývalé ex-Jugoslávie, ale i normálně z Evropy, z Francie, z Norska například, jo, že nabízí hráči a ti hráči jakoby s tím nemají problém jít, prostě je to jejich práce a nemají s tím žádný problém, tak ta politika přestupová se spíš teďka orientuje hodně poslední 3-4 roky na Jižní Ameriku a máte opravdu jakoby spoustu reprezentantů různých států z Jižní Ameriky, který hrajou v Rusku jakoby ligu. Já sám v Dynamo mám vlastně 5 hráčů, kteří reprezentují svoje země na Copa America. Kapitán Fabian Balbuena a Robbie Fernandez, to jsou Paraguajci, takže Paraguay. Carrascal Kolumbie, Nico Marichal je Uruguay a Luis Chávez Mexiko. A víceméně až na Nico Marichala, který je 23-letý klub, mladý, a ten tam má velkou konkurenci, Araujo z Barcelony a tak dále, jako stopery a tak dále, tak všichni hrajou v základní sestavě. A teďka to je to stejný například Krasnodar, když řeknu, John Cordoba, útočník, Kolumbiec a Alonso, spoluhráč Fabiho Valbueny z Paraguaje, taky v základní sestavě, Olasa, Uruguay. Takže vidíte, že tady CSKA má Chilany, jo, takže z Chile hráče, Spartak tam má právě taky. Takže v každém klubu najdete 3-4 a možná i více těch hráčů z Latinské Ameriky a minimálně 3-4 reprezentují vždycky ty svoje země, jak v kvalifikačních zápasech, tak i teďka na té Copa America. Jo. V Zenitu jsou Brazilci, vlastně Malcolm, který přestoupil v loni v létě za 60 milionů euro do té Saudské Arábie, tam Al-Ilhal, nebo ten druhý manšaft, já nevím, to. Takže vidíte, že jsou schopni prostě ti Rusové si ty kvalitní hráče najít i sice na jiném trhu, ale je to zase jiná kultura fotbalu, je to taková technika vytříbená, je to, s nima se hodně dobře spolupracuje, oni mají to, takovou tu kreativitu, myšlení fotbalové. Víceméně u mě vlastně všech 5 nebo 6 hráčů hraje v základu. A jako, co se týká té kreativity, hry dopředu, tam to mimo moc tomu jako říkat nemusíte, tam jim necháte svobodu. A oni opravdu, ta kreativita, není to žádné nějaké strohé, takové robotické, nebo jak bych to jakoby napsal, nebo řekl. A jako velice dobře se s těma pracuje. Teď se zeptám ještě na jednu věc. Samozřejmě čeští fanoušci, teď to řeknu blbě a nenaštvěte se, o vás toho moc nevědí, protože prostě se o ruský lize nepíše, zaznamenal jste, nevím, jestli někde jste měl článek ve Sportu, nebo Česká televize s váma něco natáčela, ale jako řeknu, že jste dneska jeden z nejúspěšnějších trenérů, který působí v zahraničí českých. Poslední stopu udělal velkou pan Petržela, když to řeknu, směrem k Rusku. A dřív jako se tam tradovalo CSKA, Moskva, hokejisti a tak dále, byly tam ty bázy. Jak se zdemokratizovala, já řeknu, práce trenérská dneska v Rusku, protože určitě na ty Jihoameričany asi nějaký tvrdý bič nebo tvrdý režim moc neplatí. Tak je pravda, že bohužel, co se teďka aktuálně v tom, nebo tam ten konflikt, prostě co tam běží, tak je to, nechci říct, no, jako logické nebo takhle, ale dneska ta ruská, ten ruský sport je trošku stranou, ať je to hokej, fotbal nebo i jiný sporty. Myslím si, že prostě to tak člověk přijímá a bere, je to prostě nějaké rozhodnutí, které já stejně neovlivním. Nějakým způsobem se to respektuje. Samozřejmě, že za tu dobu x let, kdy ještě byla taková ta, já nebych řekl, ta komunistická opona a taková ta jejich tvrdá práce, že tam stál ten trenér nad něma a byl tam nějaký ten bič.
Tak teďka dneska, teda aspoň samozřejmě, já si myslím, že už je to tak ve většině klubů i tím, že spoustu trenérů i hodně známých trenérů v tom Rusku působilo a i ti Rusové se přece jakoby učí a sledují ty trendy a tak dále, co se děje nebo jak se pracuje v tom světě, ať chceme nebo ne, tak vlastně tady teď si vzpomenu například Spalletti byl v Zenitu, Gus Hiddink byl v Zenitu, že jo. Dokonce i trénoval, myslím, ruskou reprezentaci, jestli se nepletu. Massimo Carrera, který vlastně vyhrali se Spartakem titul, italský trenér, že jo. Teď bychom mohli jmenovat těch asi trenérů i více, jo. Emery vlastně tady taky trénoval ve Spartaku, jestli se nepletu. Takže oni, myslím si, že dostatečně taky vnímají prostě, jak se ten sport a fotbal posouvá. Mají taky svoje specifika, že jo, mají to svoje vlastně ego, bych řekl, ale sami vidíte, že jak jsem řekl, jsou tady dva Španělé. V Orenburgu je ten David Del Gracia, Roberto Moreno, který vlastně po Luisu Enriquemu chvíli trénoval španělský národní tým, že jo. Jo, teďka ten Mirko Nikolič, který trénoval v Lokomotiv Moskva, teď se vrátil do CSKA Moskva. Takže přece dneska jakoby už takový ten model asi, jak možná máme v hlavě, že tam jeden trenér, že je zavřen na bázi na 14 dnů a teď je tam prostě drtí, tak už je pryč. To, co je dobře, co zůstalo, nebo co máme například my a mají to vlastně, můžu říct, všechny mužstva v lize, tak ty bázy jsou opravdu jakoby, to je jakoby luxusní hotel, no, řeknu, jakoby, co tam máme my, k dispozici dvě vyhřívané travnaté hřiště jenom pro áčko, jedna umělá tráva vyhřívaná, vevnitř velký bazén plavecký, zázemí, co se týká rehabilitace, tak kryosauna, sauna, prostě tam máte všechno, že jo. Máme vlastně svoji takovou kondiční laboratoř, kde vlastně vy nemusíte chodit do žádné nemocnice dělat kondiční testy, všechno máte na místě. Doktorský ten štáb, jakoby, jo, trenérský štáb, když řeknu, tak kolem mužstva pracuje plus minus 22 lidí, jo, kteří se starají čistě jenom o to první mužstvo. Máme vlastního kuchaře, který vlastně, když jedeme, hrajeme venku nebo jedeme na soustředění, takové věci tak letí vlastně dříve. Tam ty kuchaře prostě řekne, co, jak bude fungovat, jaké bude jídlo, prostě režim, jídelníček a takové věci. Na bázi to je to stejné, ráno se sejdete v 9 ráno, máte snídaní, v 11.30 začne trénink, po tréninku máte zase oběd, ale oběd takový, že tam máte výběr třeba ze 3, ze 4 jídel, že jo, ovoce, zelenina. Potom tam máte i speciální takové, například řeknu, skončí trénink, dáte si oběd a domů člověk, i ti mladí kluci třeba, kteří žijou sami, vezmou nějaké jídlo domů, které si potom večer udělají nebo přihřejou. Pití speciálně, koktejlové pití jakoby na regeneraci, jogurty speciální. Jakoby. Takže v tomto směru můžu vám říct, že to je hodně vysoká úroveň. A například u mě vlastně je bývalý reprezentant Uruguaye Diego Laxalt, který má dneska 31 let a hrával vlastně v AC Milan, FC Genoa nebo Sampdoria. Myslím, že FC Genoa. Celtic uhrál taky, že jo. A po vlastně mistrovství světa, tady bylo v Rusku 2018, tak on roku 2020 nebo tak nějak podepsal smlouvu tady v Dynamo. Už tady je vlastně třetí rok a taky jsme se o tom bavili, že jo. Se působil vlastně i v Miláně, třeba jako Marek Jankulovský, že jo, jak mají to svoje Milanelo a tak dále, tak on říkal, sám říkal teda Macku, my máme tady ta úroveň, co my tady všechno máme, to je minimálně úroveň Milána, ne-li možná ještě větší. Jo, já jako říkám, možná ten člověk si furt představí to Rusko, já neříkám, že jsou ty rozdíly, samozřejmě, že ta střední vrstva taková je menší,
buď jste na tam, nebo můžete být i níž. Ale co se týká například v našem oboru, v tom fotbale, sportu, tak to vybavení a ta možnost růstu, vývoje toho hráče je velká, vysoká. No. Hodinky se nám dosypaly. Marcele, strašně moc děkuju. Samozřejmě, než vám dám poslední slovo, tak musím poděkovat všem, kteří podporujete. Víte, že penízky, které shromažďujeme, jdou na mládežníky, na děti, které nemají na to si koupit kopačky a tak dále. Takže když budete sledovat naše facebookové stránky, uvidíte, kterým dětem přispíváme na soustředění a na všechny tyhle ty věci. Všem děkuju, klikejte, pište komentáře a samozřejmě strašně moc děkuju, Marceli, vám, že jste si ve svém volnu, ve své dovolené udělal čas na nás. Věřím, že i sledujete Českou ligu, že i sledujete český fotbal. Baník sleduju furt, když můžu, tak si samozřejmě Baník vždycky pustím o víkendu, když teda nám to nějak, jakoby se to nekříží. Takže samozřejmě člověk má radost z toho, že se dostali do toho poháru, že zase takové. A je rád člověk, když se třeba dívá a chodí na ten Baník, když to je ve Vítkovicích. Upřímně řečeno, mě se to taky nelíbí. Asi mě nebudou mít moc rádi na radnici v Ostravě. Ale jsem rád, když tam třeba chodí fakt těch 10 tisíc lidí, dneska jako 10 na Baník pravidelně. A ten ostravský fanoušek umí udělat tu atmosféru a má ten fotbal rád. Je to prostě, ať chceme nebo ne, tak vždycky ten fenomén v Ostravě bude Baník jako na prvním místě. A je to super, že třeba teďka ti fanoušci si můžou zase třeba nakouknout do té Evropy a kdyby ještě dostali třeba takový ten přijatelný los a mohli se dostat do té skupiny konferenční ligy, strašně bych jim to přál, protože to jsou zkušenosti, prostě nové obzory zase, jako si i ti hráči sami poznají, jakoby, jaká je ta konkurence jakoby zase v jiných ligách a tak dále, že se nemusí bát, že se nemusí bát, že i ten český fotbalista umí, jenomže bych řekl, že co je problém u českého fotbalisty, je možná ta mentální stránka. To je nejdůležitější. Mohli bychom mluvit strašně dlouho, ale čas je neúprosný, takže ještě jednou strašně moc děkuju a dáme vám samozřejmě ještě jednou poslední slovo a vlastní přání je, aby prostě ta debilní válka co nejdřív skončila, aby se navázaly zase normální vztahy mezi lidma, protože furt jsme Slovani a jako pro nás, pro všechny je to utrpení, prostě porazit Rusáky v hokeji na mistrovství světa v Praze, no to by bylo úplně, to by se tady všechno zbouralo. Bohužel tato konfrontace je nám odepřená, je to strašná škoda a máte poslední slovo. Tak já bych samozřejmě všem takovým těm, nejenom fotbalovým, ale sportovním nadšencům přál, jakoby, aby tělo a zdraví drželo, aby člověk mohl dělat to, co má rád. Samozřejmě těm mladým klukům, aby měli pevné nervy, aby prostě neházeli jakoby sport za hlavu, jenom když se něco nepovede. Prostě být takovej pracovitej, držet a taková ta poctivá práce vždycky bude, si myslím, odměněná, možná ne zítra, pozítří, ale třeba za rok. A je třeba taková ta vytrvalost, ale samozřejmě držím palce všem, i takovým těm amatérským sportovcům, protože sport, si myslím, je pro zdraví člověka i jakoby mentálně vyčištění hlavy jako hodně důležitý. Děkuju moc, Marceli, za přání a mějte se moc hezky a držíme palce, ať se vám to příští rok povede a třeba někdy v České lize vás ještě uvidíme a nebo u reprezentace. Kvalitu na to určitě máte. Mějte se. Dobře, děkuju moc, taky hezký den, přeji všem. Děkuju, naschledanou.